byl zápas teda 2-1, měli jsme tam chvíli dobře rozehraný. Tak já si myslím, že jsme to měli rozehraný výborně, vedli jsme 1-0, ale pak jsme ten závěr totálně nezvládli, myslím, aby jsme hráli jednoduše, protože terén byl hrozně těžký a pak tam vymýšlíme a dostaneme dva takový góly. No. Škoda, těžký zápas, ale bylo to tady minimálně na remizu. Myslíte si, že už to pak bylo to podcenění, když jsme vedli 1-0? Tak já si myslím, byly tam nějaké taktické chyby, my jsme měli hrát ke konci jednoduše a místo toho jsme tam vymýšleli a hráli jsme to, snažili jsme se to hrát po zemi a soupeř toho využil. Oproti ligovému zápasu 7 změn v základní sestavě, bylo to hodně zná na té souře, protože přeci jen to je velký zásah. Tak já si myslím, že určitě, protože takhle jsme nikdy nehráli a byli tam noví kluci, ale říkám, ten zápas jsme měli dobře rozehraný a škoda toho závěru. Pro vás docela, tam jste dostal náložení, no vlastně já nevím, kolikrát ošetřovali během zápasu. No, tak párkrát, já mám takový magnet asi v nohách, takže vždycky to odnesu já. A tam vlastně nejhůř to vypadalo po té střele Lievakoviče, to byla taková bomba, nebo jestli to nebyl kotník, nebo? Ne, on vystřelil vlastně, jak vystřelil, tak mi došlápl do kotníku, takže kolikem, ale kotník drží, takže tohle jdu a budu ready. Prohra 1-2, ale v té matematice pohárový to zase není nic strašidelného. Tak určitě není, ale my jsme tady navíc a doma budeme muset zvítězit a hlavně postoupit. Ukázalo se třeba na Teplicích, že teď se dostali do nějaký pohody, že vlastně z Boleslaví hráli dobře a dneska ten zápas taky bude hráli velmi slušně. Tak já myslím určitě, protože hráli v plné sestavě a škoda toho terénu, protože ten hře trošku bránil, protože když jsme se snažili trošku konstruktivně hrát, tak to bylo hrozně těžký, že ten balon kolikrát tak nepochopitelně odskočil, že tam bylo riziko nějakého špatného odkupnutí nebo takhle, ale uvidíme doma, musíme vyhrát a postoupit.